Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u nejnovější 59. epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém rozebíráme knihy o Herým Potrovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. Minule jsme Neplechu ukončili odchodem z chroptící chýše a poněkud nelogickým připoutáním toho, kdo se provinil a snaží se utéct k jednomu chromému a druhému vlkodlakovi za úplňku. A dneska se teda podíváme na kapitolu 20., která se jmenuje Moskomorův v Polibek. To by mě zajímalo, co se v ní asi bude dít. Každopádně tohle je ta druhá epizoda, jak už jsem zmiňovala, která má opravdu jenom pár stran. Zkusím z toho vymáčknout, co to půjde, ale myslím si, že dneska na vás v aplikaci svítí opravdu krátké povídání. Tak pardon, já už mám po prvních dvou knihách tak tři epizody pocit, že ta další kapitola už musí být poslední. Zároveň ale vím, že nám ještě docela podstatná část děje chybí a že teda ještě nás něco čeká, ale už jako nějak se nemůžu dočkat toho konce, respektive já si to čtení užívám, ale nějak mi prostě připadá, že už by to tady mělo končit podle té zkušenosti z předchozích dvou knih. Úplně si pamatuju, že při tom prvním čtení tehdy jsem byla strašně zmatená tady ten moment, protože jsem si říkala, jako co se děje, všechno je hotové. Trio klasicky s rozuzlením vylézá z nějakého toho podzemí, kde se odhrával ten děj zásadní a teď už zbývá jenom pokec s brumbálem a nějaká závěrečná hostina, na které pravděpodobně Nebelvír vyhraje. Tak proč má ta kniha ještě dalších sto stran? Vůbec jsem nechápala, jako, co, co tam budu číst, to si doteď pamatuju ten pocit. A to, že se v ní bude cestovat časem, by mě ani ve snu nenapadlo tehdy. Úvod této kapitoly je přesně zobrazen na tom obrázku od Galiny Miklínové ve třetí knize na přídeští, jak jsem říkala. Oni vychází z té chrobticí chýše v tom pořadí, tak jak je to na obrázku. A ten obrázek fakt doporučuji, ještě jednou ho zmiňu, protože je boží. Hermiona s Herim uzavírají podle pana překladatele takzvaný zadní voj. Já vím, co je to zadní voj, ale říkala jsem si, že se podívám, jak to vzniklo, kam to patří. Voj je úplně původně buď samozřejmě oddíl vojska, a nebo tyč bydlo, to jsem nevěděla. Voj je teda slovo zastaralé a ustálilo se ve slovním spojení právě zadní nebo přední voj, i když se nejedná o skupinu, protože původně to bylo ve skupině. Jakoby skupina lidí byla voj, tak to myslím. A konkrétně zadní voj, kterému se. Nechápu proč, neříká zkráceně závoj, protože přednímu voji se říká předvoj a zadnímu voji se neříká závoj. Bývá to teda malá skupinka, která chrání nějakou hlavní část vojenské síly zezadu. A tenhle ten systém pochází ze středověku, kdy se právě armáda dělila na předvoj, střed a zadní voj. Docela to ale osvědčilo, takže se to používá v podstatě až do dnes. Když to převedeme na hokej, tak v podstatě zadní voj je obrana. To bylo méně zajímavé, než jsem si myslela, že to bude, tak pardon. Každopádně oni prolezejí zpět otvorem do té tajné chodby a je tady jasně řečeno, že Lupin, Ron a Petr měli trošku problém se do té díry ve třech vměstnat, což jenom potvrzuje, že jeden vlkodlak by se do ní vešel třikrát a úplně v pohodě. Chudák Snape je pořád omdlelý a naráží hlavou do stropu, protože ho Sirius levituje a jako řekněme, že si nedává úplně pozor. Ale co mě tady zaujalo, byla další taková hulková záměna, protože na poslední straně předchozí kapitoly bylo úplně jasně popsáno, že Snape pomocí mobily korpus zvedl Lupin, který se potom následně připoutal k Petrovi s Ronem, protože evidentně musí dělat všechno. A nebylo nikde nic řečeno o tom, že by Snape někdo zase položil, zvedl tohle. No a teď najednou na další straně, v nové kapitole, která ale přímo navazuje na kapitolu předchozí, tam mezi tím podle mě nebyly ani tři vteřiny čas, je zmíněno, že Snape drží jeho vlastní hůlkou ve vzduchu Sirius. Tam chybí nějaká část, kdy Lupin ho z nějakého důvodu zvedl, pak ho položil a pak ho Sirius zvedl svojí hůlkou, nebo jako svojí Snapeovou, prostě jinou hůlkou. No a pak je tady ta velmi dojemná část, kdy Sirius nabídne hry bydlení u sebe, což byl od J.K. Rowling hodně velký tah na city, protože myslím, že to, aby se Harry dostal od Darsleyových, jsme si přáli úplně všichni. Myslím si, že to je taková věc, kterou jsme si všichni přáli podobně jako lidi, co viděli nebo četli hru o trůny, tak si přáli, aby se sourozenci Starkovi dostali ještě někdy na Winterfell. Ono by to ale stejně jako nedopadlo, jo? I kdyby Sirius byl očištěn, tak on neví v tuhle chvíli, že Harry musí bydlet v zobí ulici kvůli té ochraně, takže tam by došlo k tomu zklamání, tak jako tak, bohužel. Si troufnu tvrdit. Mutné je, že Harry mu v žaludku zase exploduje granát, slovy autorky. A já jsem chtěla říct, jestli jste si všimli, jak často Harry stravuje doslova emoce skrze žaludek. Autorka úplně nejčastěji popisuje jakoukoliv silnou emoci, větami jako bylo mu špatně od žaludku, svíral se mu žaludek, vybuchl mu v žaludku granát, skákaly mu v něm žáby. Dokonce mám pocit, že mi jedna posluchačka posílala sešit, ve kterém si jako dítě zapisovala pokaždé, když Jackie Rowling popisovala stav hryho žaludku. To si nedělám srandu, fakt mi to přišlo. Myslím si, že to bylo ono. A že, že, si jako myslela, že to bude mít nějaký větší význam tehdy. To mě přišlo úplně skvělý, tak jsem to chtěla zmínit. Doufám, že ještě poslouchá slečna. A zajímalo by mě, jestli jste třeba dělali taky něco takového. Já jsem se třeba snažila si sepsat uh, katalog všech postav, které se v Hrym Potrově objeví. Dokonce vám potrhaná ta jména, aby se mi neopakovala. Co měli jako děti hodně času, no. Nebyly internety, že jo? Zase opět smutné je, že Harry po tady té myšlence, že by mohl bydlet u Syria, hnedka skočí a je naprosto nadšen. No a v zápětí si všimne, že se Sirius poprvé usměje a zmiňuje, že najednou nevypadá jako mrtvola. Teď ta smutná část je, že Harry mu to, že Sirius evidentně vypadá jako něco, co už před pár týdny zemřelo, vůbec nebránilo v tom chtít se k němu nastěhovat, protože jako co na tom, že ho zná 10 minut, že vypadá jako by se rozkládal pravděpodobně dost smrdí. Pořád lepší než stříček Vernon. Všechno je lepší než strýček Vernon v hry jeho očích. No a potom se všichni vykradou teda ven a je specificky tma jako v pytli, tudíž nám autorka kulantně naznačila, že nesvítí ani ten měsíc, jo? Oni se vydají na cestu a překvapivě dojdou docela daleko. Není to jako ve filmu, kde vylezou ven a v tu chvíli se rozsvítí měsíc. Jenomže potom se teda rozestoupí ty mraky a bum, ukáže se měsíček. A Lupin se začne měnit. Teď najednou, v tenhle ten moment, si teprve všichni vzpomenou, že je vlastně úplněk. Ach jo. No a to s tím měsícem pod mraky fakt nedává smysl. Jak už jsem zmiňovala, je tady specificky řečeno, že se Lupin začal měnit, až když ho zalilo měsíční světlo, což je efektní, ale tím pádem by byl v chrobticích chýši nebo někde prostě třeba v Bradavicích, kde není okno, chráněn a vůbec by se neměnil, že Celé to vlkodlačí prokletí by najednou nebyl problém. A hlavně taky by mě zajímalo, jak to potom funguje, když ten měsíc zase zaleze. Je to tak, že vždycky se promění zpět? Nebo stačí, když ho měsíc osvítí jednou a pak je třeba 24 hodin vlkodlak? Protože v případě, že by potřeboval pro tu přeměnu, aby na něj vždycky svítilo měsíční světlo, tak třeba v noci, kdyby bylo polojasno, aby se chudák pořád měnil člověk, vlk, člověk, vlk, to by asi nebylo úplně příjemný. Ron je k Lupinovi připoutaný a Harry kvůli tomu nedokáže utéct, protože přece nemůže nechat Rona chudáka bez pomoci. Sirius s Remusem se do sebe zakousnou a slovy autorky v neúprostném obětí čelist na čelist si drásají a rozdírají kůže, což není úplně jako taková menší romantika při měsíčku. No a Petr tady toho využije, využije konkrétně toho, že ho hlídá jenom Ron, který má zlomenou nohu, vezme tu lupinovou hůlku, která zůstala ležet, odhodí nejdřív Rona, potom hnedka odhodí křivonožku, což je od něj teda podle mě úplně extrémně chytrý, protože kdyby se proměnil, tak křivonožka by ho okamžitě dostal, kdyby ho předem nezneškodnil. No a Harry stihne teda ještě Petigru a odzbrojit, což mu ale nezabrání v té přeměně, protože k té hůlku nepotřebuje a on se promění a uteče, což je v pytli. Ta lupinová hůlka je odhozená někam do trávy v dál, a já to zmiňuji proto, že jsem si vzpomněla, že loni Zlatoslavova hůlka zase skončila někde pod věží, protože ji kluci vyhodili z okna. A já mám pocit, že Moody, jakožto nový učitel obrany proti černé magii na příští rok, s tím svým bezpečnostním připoutáváním hůlky ke kalhotu má vlastně možná svým působem docela recht, protože evidentně ty hůlky se ztrácí. Naštěstí alespoň zároveň s Petrovým úprkem i Remuster naznal, že tady mu pšenka nepokvete a rozhodl se odběhnout si do lesa. Harry volá na Syria, že Petr zdrhl a ten i přesto, že má zraněný čumák a krvácející hřbet, utíká někam na druhou stranu školních pozemků. Předpokládám, že chytat Petra. No a blbý je, že tam nechává děti úplně o samotě, jenom se Snapem, který je v kómatu. To, že je Sirius zraněný, zmiňuju proto, že mě zajímá, jestli potom bude ty rány mít i v lidské podobě, tak snad si na to vzpomenu, až se tam dostaneme. Tady by bylo asi na místě zmínit tu slavnou filmovou scénu, ve které Snape náhle není omdlelý, hrdině skáče před děcka, aby je ochránil před tím vlkodlakem a všechny faninky mají v tu chvíli pocit, že se zrodil hrdina. Jako já vím, že spousta lidí tady tu scénu má hodně, hodně ráda, a že spousta lidí i na jejím základě třeba Snape považuje za výhradně kladnou postavu, protože přece před děcka skočil vlastním tělem, aby je zachránil. Mě ta scéna upřímně moc neseděla ve filmu, protože pamatuju si, že když jsem mi viděla poprvé, jsem říkala, to prostě není Snapeovský chování, takhle se Snape nechová, to je iracionální. On i ve vypjatých situacích většinou reaguje naprosto racionálně, nedělá neuvážené kroky a skočit vlastním tělem mezi děcka, která nemá rád, a až na jednoho vlastně ani nezajímají, mi připadá na něj až takový moc jako hrdinský. Obzvlášť v tom rozpoložení, ve kterém v tu chvíli byl, protože on v tu chvíli by nejradši Harryho viděl někde, já nevím, zhozeného ze skály, i s Ronem a s Hermionou. Mnohem uvěřitelnější by podle mě bylo, kdyby se o Hermionu a Rona nezajímal vůbec a Harryho někam do bezpečí třeba jenom zhodil, ideálně třeba zpět pod vrbu aby mohl zdrhnout do chýše a skrz chýši do prasinek, anebo třeba ještě líp do jezera, aby spadl do vody, nevím, jako třeba neumí vlkodlaci plavat, kdo ví. Ve výsledku ho mohl prostě žduchnout z kopce a Harry by pravděpodobně se dokutálel, doválel by sudy až k Hagridovi do chaty a Hagrid by ho určitě dokázal ochránit před vlkodlakem. OK, teď jsem se na tu scénu ještě pro jistotu šla podívat po letech, protože já jsem filmy dlouho neviděla a uznávám, že zase tak hrozná nakonec asi není. Líbí se mi, jak má Snape opravdu slupina viditelně strach. Kvůli tomu vtipu z dětství my víme, že jako Snape opravdu má strach z vlkodlaků, řekla bych až panickou hrůzu. A Alan Rickman to hraje skvěle, tam ve chvíli, kdy toho vlkodlaka uvidí, tak je vidět ten děs v těch jeho očích. A vlastně se mi i líbí, že ta jeho reakce je taková opravdu jako hodně podvědomá. Tak teď nevím, co si o to myslíte vy máte tu scénu rádi, hodí se tam podle vás, sedí vám ke Snapeově charakteru, anebo byste byli radši, kdyby tam nebyla, protože vás tam ruší. Tak jako tak je to takový vtipný kontrast k té knize, ve které celou dobu Snape leží v limbu, nezmůže se vůbec na nic, prostě tam jenom někde čiluje z boulí na hlavě. krom Snapea je už tady v ten moment omdlelý i Ron a Harry s Hermionou zůstávají v celé té, té špatné situaci úplně sami. A zajímavé je, že Snape se i teď vznáší, což nám teda indikuje, že přeměna ve zvíře nevyruší kouzla, která ten kouzelník předtím provedl. Tudíž třeba Rita Holoubková může úplně klidně kouzlem doma mít nádobí a v tu samou chvíli špehovat Zlatoslava Logharta na rande s nějakou faninkou, což je podle mě dost praktické a chtěla bych to taky umět. Harry nazná, že teďka je dobrý nápad vydat se vše říct někomu, která do hradu, což jako wow, Harry konečně tleskánek. Nakonec to ale zase neklapne, protože uslyší Syria bolestivě sténat, no a tak se rozhodnou, že oba, zdůrazňuje oba, půjdou za ním, i když tam po těch pozemcích někde běhá vlkodlak. Ron se Snapem leží na trávě oba dva omdlí. Takže ve chvíli, kdy Hermiona s Harrym půjdou oba dva pryč zachraňovat Syrie, tak já nevím, prostě Remus může přiběhnout a má tam švédský stůl, že jo. Já obecně nechápu, proč se nerozdělili. Hermiona mohla jít buď pro pomoc, ale vytovat tam Snape a s Ronem, pokud to zvládne, to nevím. Harry mohl okouknout, co se děje Siriovi. A nebo mohla Hermiona prostě počkat s Ronem a se Snapem a Harry se vydat za Siriem. Vůbec tam nemuseli chodit oba. Každopádně u jezera teda našeho trestance vyčeníchali Moskomorové, už jsem si myslela, že se neobjeví. A Sirius je tady z nějakého důvodu přeměněn do své lidské podoby, do lidského těla. A já vůbec nevím proč, protože on říkal, že v té psí podobě Moskomory snáší lépe. Takže by mu možná došla nějak šťáva, nebo nevím, nechápu, proč je přeměněný do lidského těla. Harry se rozhodne, že teď je na čase dát Hermioně rychlokurs Expecto Patronum, tedy kouzla, které on sám piloval celé druhé pololetí školy ve vytopené učebně s bubákem. A namísto, aby ji poslal nahoru za Ronem a Snapem pro pomoc, tak tady prostě ji bude učit Expecto, i když je úplně jasný, že bude předplatná i Hermiona. Hry se teda snaží mozkomory zahnat, ale všimněme si, že nepoužívá v tenhle moment šťastnou vzpomínku, ale spíš jakousi naději. Přemýšlí nad tím, že bude bydlet u Syria, že to bude skvělý, že spodu budou chodit na zmrzlinu někam do centra Londýna, ne, co přeháním, ale prostě doufá, že všechno dobře dopadne. Což ale asi úplně nefunguje, ale v hry tady tohle to pravidlo, že by to měla být nějaká šťastná vzpomínka, potom v průběhu knih ohýbá tak nějak jako častěji. Moskomorové jsou teďka od Hryho a od Hermiony 10 stop, což jsou prosím pěkně celé 3 metry. A Hermiona omdlévá, aniž by se jí vůbec by jednou podařilo to zaklínedlo ne provést, ale jenom vyslovit. Škoda je, že tady ten rok se s Hermionou buď nebavili, a nebo když ano, tak ona byla tak strašně vytížená školou a zaneprázdněná, že neměla čas se s Harrym o tohle pobavit, protože jiné roky by jistě Harryho doučko s Lupinem hodně zajímalo a zjistila by si o patronech úplně všechno a tady už by ho možná vyšvihla ukázkově, anebo by minimálně aspoň znala teorii a věděla, jak to kouzlo aspoň vyslovit, což by jí možná v ten, ten moment dost pomohlo. Tady je pak taková vtipná nekonzistence v překladu, protože je tady věta, že Harry na sobě cítil oči Moskomoru, přičemž v angličtině je jenom, že cítil, že ho sledují mozkomorové, že si ho všimli. A od dvě dál je popsáno, že ale vlastně Moskomorové žádné oči nemají. Víme to, protože jeden z těch mozkomorů totiž zhazuje tu svoji kápy a začne se připravovat na pořádnou líbačku. A ten mozkomor dá hry ruce kolem krku a zvedne mu bradu nahoru, což je hrozně uchylný, protože to fakt zní jako popis prvního polipku z knížky od Lenky Lanscové. A já se divím, že po tady tom zážitku nemá hry, pak ještě o trošku větší trauma, co se líbání týče, než má. Já bych teda to trauma měla minimálně. Každopádně potom přiběhne nějaká neurčitá stříbrná věc a mozkomorové se stáhnou v tu chvíli. Hry tu věc nejprve nevidí, protože má obličej přitisknutý do trávy, potom ale nadzvedne hlavu a, cituji, očima s námahou se snaží určit, co je to proti němu za zvíře. To pro ho asi není jednoduchý, protože je mu na omdlení, vysávali ho mozkomorové, do toho máte hodně dioptrý, i když se zdá, že v tuhle chvíli má brýle na očích, protože Moskomora popsal docela detailně, jak nemá oči, jak vypadá jeho kůže a tak. No a jako na potvoru, potom ale Harry omdlevá zrovna v momentě, kdy to zvíře docvála k někomu na druhé straně jezera a Harry nestihne zpracovat, koho, že to na té druhé straně jezera vlastně vidí. A tudíž kapitola končí opět takovým velkým otazníkem a ho zmatením. Tohle byla druhá, ta opravdu krátká kapitola, jak jsem zmiňovala. Víceméně se v ní jenom Lupin přeměnil, Petr zdrhl a Sirius málem umřel rukou Moskomoru a všechno se to odehrálo tak asi v deseti minutách času, knižního času. Takže na druhou stranu to byla díky tomu kapitola podle mě dost dynamická, ale opravdu, opravdu kraťoučká. Ale slibuju, že příště už to bude lepší, bude to delší, teda přes příště, protože příště na nás čeká další bonusová kapitola. No, a mezi tím se na Hero Hero dneska podíváme na takové docela komplexní téma, kterým je cestování časem, abychom pak byli náležitě připraveni na další kapitolu, ve které se teda, spoiler, bude cestovat časem. Nakonec vám musím s lítostí oznámit, že ne, dnes jsem se na žádnou básničku nevzmohla, takže tímto musím kapitolu bohužel už ukončit. Mějte se krásně, neplechá ukončena.